Taky vítám vás u dalšího videa Slovy v kuchyni a bude to jenom takový jednoduchý salát, letní možná, nevím. A budeme potřebovat teda tvrdý sýr, pak rajče, okurku, tady se mi vaří vajíčka a majonézu, sůl. Jen na vás, v jakém poměru si to namícháte. Já chci hlavně, aby tam byla výrazná chuť těch vajíček a ty okurky s sýrem. To radši už je tam jen takový víceméně jenom na chuť. Tak, všechny suroviny mám teda tady a tajemství chuti tady toho salátu je vlastně v tom, že všechny suroviny se teda nastrouhají, takže je to pak takový hrozně jemný, dobrý, chutná to úplně jinak, než kdybyste to nakrájeli fakt na kostičky. Takže všechno jsem nastrouhala, kromě teda rajče, ty jsem nakrájela na malé kostičky. No, teď to teda trošku osolím, malinko, já nevím jak, to pak když tak podle chuti dosolit můžete kdykoliv, přesolit je to horší. A přidám trochu té majonézy a zamíchám to. Tak, takhle to pak bude vypadat, jako takhle to nevypadá moc lákavě, ale je to strašně dobrý. Ty vajíčka jsou tam pak takový jemný, nejsou se jako úplně cítit, ale na trošku chuť tomu dodají. Takovou lepší, jemnou a určitě zkuste suprovy osvěžující dají ten salát. Moc dobrý a já ho jim teda s rohlíkem nebo nějakou bagetkou, s chlebem teda ne, normálně rohlík a je to moc dobrý. Tak jo, snad bude chutnat i vám a já se zase s vámi těším u dalšího videa, ahoj!